Marek David reprezentuje značku Fieldman. Marku, dobrý den. Dobrý den. Odkud tahle značka pochází? Tak tohle je česká značka pro dům a zahradu, která se objevila na našem trhu. Tahle značka má širokou škálu snadno ovladatelných produktů se svěžími barvami. Typická barevná kombinace černá, zelená, šedá a žlutá vlastně zvyšují image té značce jako takové a samozřejmě potom i atraktivitu vůči zákazníkům. Značka Fieldman se specializuje nejenom na design a kvalitu, ale také i na speciální funkce, které umožní tomu koncovému zákazníkovi vlastně pohodovou práci na zahradě. Ten design je velmi příjemný a navíc ty žluté prvky jasně zvýrazňují ovládací prvky, že? Je to tak, jsou to ovládací prvky. Já když se vrátím k té pohodlné práci u těch strojů, tak se můžeme podívat konkrétně třeba na tyhle nůžky. Tyhle nůžky jsou to nůžky na trávu a na keře. Jsou napájeny lionovou baterií, ta zajišťuje vlastně dlouhodobou životnost a trvanlivost tohoto stroje. Tyhle nůžky mají dva výměnné nože. Tenhle nůž je nůž na trávu, tenhle nůž je nůž na keře, dají se mezi sebou snadno prohazovat a mezi ty ovládací prvky patří vlastně možnost otáčení například hlavy těchto nůžek. To znamená, že ten koncový zákazník nemusí krklovně otáčet zápěstí, ale stačí, když si nastaví vlastně nůžky do pozice, kterou potřebuje a velice dobře se s nimi potom dále dá pracovat. A vidím, že to má dokonce pojezdová kolečka se stavitelnou výškou. To je asi, když někde potřebujeme dodržet výšku trávníku třeba, že? Ano, je to vlastně na zastřihávání toho trávníku jako takového. Vlastně ty nůžky mají teleskopickou rukojeť, která je nastavitelná výškově a mají v sobě vlastně i potom jako příslušenství kolečka a v momentě, kdy potřebujete vlastně dosekat okraje trávníku, tak to lze využít. Ta tráva posečená, přestřížená vlastně zůstává ležet v tom místě, kde ji přeseknete. Není to jako ze stunovkou, že vám odlítává pryč na té zahradě, takže vám zůstává stát a krásně se dá vyzbírat. A bezvadně se dostaneme i do těch úzkých, nepřístupných míst. Já úplně vidím milovníky třeba japonských zahrad. Je to přesně tak. Já si myslím, že tohle to ocení zejména ženy. Je to lehká, zajímavá věc a skutečně velice, velice dobře se s ní pracuje. Jak dlouho nám vydrží baterie při práci? Záleží na tom, jaký keře nebo jakou trávu s ní sekáte, ale více mě můžete počítat zhruba s 30 minutami plného chodu. Tak to je přesně čas na první kávičku po práci. Ano. Tak, Marku, máme po kávičce, je potřeba pracovat dál. Váš akuset je velmi bohatý a zajímavý. Tak ano, je to novinka pro letošní rok. Tenhle ten akuset má specialitu v tom, že se vlastně skládá ze tří strojů, které mají jednu výměnnou baterii 18V. Zase je to lionová technologie, takže záruka dlouhodobé životnosti. Tahle baterie se snadno nabíjí se zhruba 3 až 5 hodin a životnost té baterie v plném provozu intenzivním je zhruba nějakých 30 minut. Takže já vám ukážu ty jednotlivé modely toho setu. To znamená, že si můžeme přednabít další baterie a při práci jenom měnit nabité baterie. Klidně. Ano, jestliže máme dva nebo více stroje, tak je možný vlastně z jednoho toho stroje vzít baterii, použít to na jakýkoliv produkt, který vám tady představím a další baterku mezi tím můžeme v klidu nabíjet. Co je tohle? Vypadá to jako nůžky na živý plot? Takže to jsou nůžky na živý plot. Výhoda těchto akusetů je v tom, že jsou velice lehké a stále mají vlastně energii a sílu podobnou, jako mají elektrické stroje. Lehké, velice dostupné i cenově pro zákazníka. Navíc máme dobrý pocit, že pracujeme také ekologicky a nikde zbytečně nekouříme. Tak a tady vidím strunovou sekačku. Tady opravdu vůbec není vidět, kde je ta baterie, jak je malá. Ano, tady ta strunová sekačka je velice výhodná vlastně na to dosekávání na té zahradě, je opět velice lehká. Jako hlavní benefit bych ukázal zase teleskopická tyč, madlo pro pohodlné držení, má ještě tady kolečka, vlastně vodící kolečka pro to, aby ten koncový uživatel se mohl o ně opřít a nemusel vlastně nést celou váhu té strunové sekačky. Potom je tady distanční oblouk, který slouží k tomu, aby jsme si vymezili tu sečenou plochu, abychom neposekali, co nepotřebujeme na té zahradě. A opět strunová sekačka velice snadno jde sepnout. A krásně se s ní dají dostříhat vlastně zbytky toho trávníku. Opět výměná baterka nebo baterie, která se dá velice snadno vyjmout z tohohle setu a zase zpátky zasunout.
Tak Marku, živý plot máme zastřižen, trávu posekanou. Co na podzim, když nám padá na zahradu listí? Tak součástí tohohle akusetu je taky i fukár, který tady máme, můžeme se na něj podívat. Vypadá také, že je velmi lehký, což si myslím, že ocení krásné ženy, dívky a slečny, které dnes se starají často o zahrady. Ano, je to výhoda celého toho akusetu, jejich hlavní přednost je, že jsou lehký, snadno ovladatelný a velice dobře vyvážený. Konkrétně u tohohle fukaru tady je možnost vlastně dvojí rychlosti foukání toho vzduchu. Fukar se hodí na foukání vlastně toho spadaného listí, anebo třeba ho můžete využít i v dílně na čištění punku a podobně. Tak je vidět, že i tady je ovládání velmi, velmi jednoduché. Marku, já myslím, že ryze pánská a mužská část publika zákazníků ocení i vaše elektrické pily na dřevo. Já si myslím, že ano, to je to novinka našem sortimentu, já vám tu pilu zase ukážu. I tahle pila vypadá velmi lehce, je to na příkon 220 V. Ano, je to příkon 220 V a díky tomuhle vysokému příkonu té pily vlastně my jsme ji opatřili takzvaným sostartem, který nám umožní plynulý náběh motoru té pily, takže nedochází k vyhazování pojistek a podobně. Co napínání řetězu? Napínání řetězu je velice snadné pomocí rychloupínáku, který vlastně pouhým otočením a kombinací těchto dvou šroubů se dá řetěz krásně vypnout. Tak já myslím, že to je radost pracovat s tímto nářadím. Marku, mě by zajímal ještě váš benzínový program, pojďme se na něj podívat. Výborně, můžeme. Tak Marku, jak vypadá ten váš benzínový program? Takže pro zákazníky, kteří potřebují na větší zahrady, potřebují výkonnější stroje, potřebují si skutečně posekat ten trávník, tak máme tady v sortimentu výběr ze tří modelů. Tyhle modely teda slouží nejenom k sečení trávy, ale mohou i mulčovat, popřípadě tady mají vlastně možnost nějakého bočního odhozu. Pro náročnější terény vlastně máme tady model i s velkými koly a všechny modely mají centrální nastavení výšky sečení, mají kuličkové ložiska a taky jsou vybaveny pojezdem. Jsou to čtyřstátní motory, nakonec ne všude máme zavedenou elektřinu. Vidím, že ten váš program je opravdu komplexní. Tohle je na zahradní odpad? Tenhle ten zahradní vozíček je na zahradní odpad, slouží na nějaký listí, popřípadě, když budete vyzbírávat ze zahrady nějaký papírky, podobné věci, tak je to užitečný pomocník. Ten váš program je natolik komplexní a zajímavý, že já jsem tam objevil opravdu pěkné vychytávky a zajímavosti. Třeba motorové ruční nůžky na prostřih ovocných stromů nebo keřů. Tak tyhle ty nůžky zase uvítají zejména ženy, které potřebují si ustřihnout nějaké větvičky, popřípadě nějaké kytičky na zahradě, jsou velice výkonné. No a zahrádkáře nebo milovníky jezírek potěší vaše zavlažovací zařízení nebo pumpy? Máme tady i možnost vlastně čerpání vody z jezírků, popřípadě z bazénků. Je tady i celý sortiment elektrických dalších přístrojů, jako jsou to stunové sekačky, fukary. Je tady k dispozici vlastně i postřikováč, ať už to na trávník, popřípadě i na stromy či keře. A dále v sortimentu máme tady vlastně i také nářadí pro dům, jako jsou šroubováky a vrtačky. Takže ten sympatický zelený program Fieldman opravdu potěší srdce každého kutila zahrádkáře a naplní jeho potřeby, ať už je to doma nebo na zahradě. Já si myslím, že u nás si skutečně vybere každý, kdo si chce starat o svou zahradu a který z toho chce mít rozhodně požitek. Marku, kde najdeme bližší informace o vašich produktech? Informace naleznete na www.fieldman.cz na webových stránkách, kde vlastně vám představíme celý sortiment naší zahradní techniky. Tak se daří. Děkuju.